Dobrý večer! Dobrý večer! Zdraví vás všecky zase u telky Ruda a za malý okamžik moji dva, dalo by se říct, brachové, jo? Vy už ho znáte, Vašek s Michalem, že? Já jsem přemýšlel, kudy, jestli my tři bychom mohli být jakasi rodina. Ale kluci říkali, že ne. No tak zůstávám zase sám osamocený, ale šťastný, že mi tu zbyla aspoň kajtra, jo? Za malý okamžik začínáme a na začátek jsem si dneska do vtipu za stovku připravil takovou vlastně, co to je, hadanka. Ano, paní, víte, co dostane havíř po smrti? 3 dny dovolenou a pak zpátky pod zem. Začínáme, čum na to! Kuřaťo řekne naplno, no nečum jak ten cip, ču, ču, ňu, ňu. Od chýni a cajtek, o sexu a autech, sranda se tu nefláká, možná dojde aj na zvířátka. A tu ten znáš? Ty Pepa, čemu jsi včera nepřišel za náma do hospody? No, moje manželka mi řekla, že se mi tam nechce. Srdce se řeknejte, aj nohama rupejte, bo s chlukama je veselé, nebojte se prde, la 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 šubada. Díky. Dámy a pánové, synek šikovny číslo 1, Michal Novotný. Hezký dobrý večer. Dobrý večer, zdrudo. Hursinku. Jo, to víš, proč na Ostravsku není práce? Ne. Bo je vše hotové. Ruda z Ostravy! Ten jsem neznal, kurde, ne? to si musím zapamatovat. Synek šikovny číslo 2, Václav Inženýr Božský Vidra! Ahoj, Rudo. Zduš. Všiml jsi, jak jsem ti tam dal tituly, jo? Já jsem to slyšel, to ani není pravda. Ale chybělo ti tam jedno slovíčko. Cip? Kurde. Víš, jak vychází inseminátor Ruda z Kravína? Za spory. Za ním se rozletěj vrata, vylítne kráva a říká, a co pusinku? Ruda z Ostravy, Vašek Vidra. Tak Rudy. Už dneska tak rychle, jo? Vy jste přestali robit také ty keci ještě před tím hostem, jako. No tak můžeme tady něco povědět, ale tak já nevím, tak... Já ne, tady zajímavýho nevím. Hosta. No tak po inseminátorovi už co může přijít, jenom já, že? No, to je pravda. Dámy a pánové, dneska večer do vtipu za stovku přišel herec, producent, scenárista, režisér Tomáš Magnusek. Zus! Jo, a teď musíte jít tam, šefík. Ahoj. No, ještě do schodu musíš. Ahoj. Já vám tu totiž ani vínečko nenabídnu, to nemám ani já, ani křeslo nenabídnu, to mají kluci. No. Tak to je dobře, prosím, kluci. Dobrý místo. Večer. Ano, Ruda vypadá jako hlavní hvězda této show, ale není to pravda. Hlavní hvězdou si dneska večer ty. A ty na Barandově samozřejmě nejseš vůbec poprvé. Naopak musím říct, že seš tady takřka jako doma, protože za 2 dny TV Barandov začne vysílat tvůj seriál Stopy života. Tak, tak. Scénář tomu napsal známý psychiatr Jan Cimický. Jak jste se dali dohromady? My jsme se s Honzou Cimickým znali vlastně velmi dlouho, protože on v mým prvním filmu hrál takovou vedlejší roli. A protože on hrozně rád hraje, tak jsme se poznali a od té doby vlastně v každém praktickém filmu, v těch Bastardech vždycky si něco zahrál. Takže jsme si řekli, že by bylo hrozně fajn napsat seriál podle skutečných příběhů, který třeba on sám zažil, ale aby to nebyl seriál vztahový, aby to nebylo to, co vlastně dneska všichni znají, ale aby to bylo 16 různých příběhů, 16 krátkých celovečerních filmů jako první dějová linka, což se podařilo, ty příběhy jsou velmi hezký,
samozřejmě chvílema zatěžkaný, protože jsou z téhle oblasti. A do toho tam je jako druhá dějová linka, jsou pak příběhy těch lékařek, aby teda ten divák se měl na co těšit. Aby si přišel na svý. Aby si přišel na svý, ale není to právě o tom a je to fakt, je to o těch příbězích, takže je to úžasný, co se podařilo. Co je to vlastně za žánr? Jako, do čeho by se to dalo? Hele, je to takový, já bych řekl, drama samozřejmě. Nechci říct psychodrama, to ne, to zas, aby to ty lidi neodradilo, to ne, protože vím, že ode mě jsou zvyklí na šílený témata. Tohle je takový lidský, je to o tom, co se skutečně může těm lidem přihodit. Jsou to příběhy, který napsal sám život, protože všichni víme, že život píše úplně ty nejlepší příběhy, prostě nikdo jiný nic. Takže Prdlaž Cimický, sám život. Sám život. Sám život a... To znamená, že to bude v podstatě takový vtip. Ne, promiň, samozřejmě k seriálu Stopy života se ještě dostaneme se i k Bastardům, ke všem tvým filmům, ale tady každý náš host má takovou milou povinnost zadat Rudovi na začátku 3 slova, na jejich základě on dokonce pořadu složí písničku. No my s Vašíkem pak přidáme každý po jedno. To nemůžeme moc odkládat, protože on by to pak nestačil. Jo, takhle. Tak nějaký 3 slova, nějaký jo? 3 slova. Já nevím, třeba řízek párky sekaná. Ne. To by měl hrozně jednoduchý. Přemýšlím něco, co znám jiný slovo než jídlo, víš? Aha, jo. Luxus, dáme luxus. A já jsem si řekl, že pochoutkový salát. Takže luxus. Most. A tak luxusní žrádlo je dobré, že jo? Že jo. Luxus. Most. No. A kalhoty. Kalhoty, dobře. Luxus, most a kalhoty. No? To by si Cimický smlsl. No. Ne, ale já zítra most. Večer hraju. Já vím, že lepší by bylo sádlo, ale to prostě... Takový most, který, když tam právě není ten brod, abys nemusel sundovat ty kalhoty. No. Všechno jde vysvětlit, to je fakt. Ale já zítra večer hraju představení Prachy, tak Prachy. Nekece. No, kurde. Kdy ho hraješ? Nějaké? Zítra večer. Tak večer. Tak ty to mu to hodně ulehčuješ, že? Vašek ten vždycky se sveze, že jo? Tak jo. Jo, já se vozím rád. No tak, Rudo, šup. Luxus, most, kalhoty, Prachy, večer. No a my než si budeme povídat o novém seriálu televize Barrandov a tady Tomáše Magnuska Stopy života, podíváme se nejdřív na ulici. Ježíš, vtip za stovku, jo. Si nespomenu teď. Ten pořád sleduju mimochodem, ale teď jste mě dostal. Takhle Pepíček přijde domů a říká, tatínku, letos budeme mít hodně cukroví. Pepíčku, prosím tě, jak jsi na to přišel? No jednoduše, sousedky říkali, že naše maminka to peče už půl roku se sousedem. Víte, proč má blondýnka nad postelí napsáno? Ach, ach. Aby nezapomněla slova. Hostem dnešního vtipu za stovku je režisér, herec, scenárista, producent Tomáš Magnusek. My jsme se bavili před tím vstupem z ulice o novém seriálu Stopy života. Tam hraje poměrně dost velikých hvězd českého filmového nebe, jako například pan Tříska, pan Abraham. Jak se ti povedlo přesvědčit tyhle ty pány ke spolupráci? No, já musím odpovědět úplně stejně na tu otázku. Vždycky prostě... Oni si přečetli ten scénář, tak s Honzou Třískou my už jsme točili, my už jsme jeden film dělali spolu, když jsem režíroval, takže to bylo úplně báječný, protože už jsme tu zkušenost spolu měli. S panem Abrahamem, paní Šafránkovou jsme se setkávali nad tím textem, radili jsme se o tom, i s více z těch herců jsme vlastně ten text řešili s Petrem Štěpánkem, s Ladislavem Frym, prostě je to vždycky fajn si o tom s nimi promluvit, probrat to, oni, oťukáme se, máme opravdu za sebou už takový to první setkání, na tom place se nevidíme poprvé a jim se ten text líbil a líbila se jim i ta setkání, takže musím říct, že a mě velmi teda, pro mě to byla výrazná zkušenost, potvrdilo se mi jen to, že ty největší hvězdy vlastně jsou skutečně na tom place pak největší profíci,
Takže nikdo z těch velkých hvězd nedělal komplikace hvězd, že třeba chci mít svůj karavan a takovýhle? Ne, vůbec ne, ne, ne. Tak tam je toto natáčení takový, že přijedou na tom plac, přiběhne první moje mamina, která dělá kostýmy, víš, oblík, ty to vlastně znáš, rychle ho oblíkne, pak přijde další nějaký z mých prostě z těch náchodňáků, nějaký produkční, kde je to takový rodinný hodně a všichni, co tam byli, tak to oceňujou a nikdo mi nedělal problém. Musím říct, že to bylo skutečně jedno z nejhezčích natáčení v mém životě, určitě ty stopy. Nesmíme zapomenout na ty herce, kteří vlastně hrají, prochází celou tou sérii, to je Ivana Andrlová, Kateřina Brožová, Mirek Vladyka, Marek Vašut, Jan Kačer, Valentinka Týlová, Kristina Fujtová-Nováková, tam mi hraje manželku, kterou já mlátím. To je výbornou roli jsem dostal. A nebo jsem si napsal, co dostal, že jsme s Cimickými myšleli, co bych mohl dělat taky já s touhle postavou. Takže no, takže ty jsi tam v podstatě všechno v jednom. No. Ty si to vlastně děláš sám celý. Stíháš já to? Já si to, Vašku, dělám všechno sám. Jo, stíhám to, je to dobrý. Tomáši. Já jsem se chtěl zeptat, jako já ještě nevím, jestli to točíte, ale nebyla by tam tež taková rolička, že vylezu z auta, dva záběry a... Ne, tak jako mě to za ty prachy stojí, já přijedu, rychle natočím a... Víš, já jsem na začátku říkal ten vtip, že už je vše hotové. Ne, tak teď se natočilo prvních 8 dílů, který teda jdou od 24. října. A dalších 8 dílů se vlastně teď postupně točí, takže něco vymyslíme určitě. Tak kdybyste jako fakt jenom tak... Nějakého faráře nebo něco. I odpoledne natočím něco, já tam ne, já nemusím jak Hrušinský jenom vylez, zalez, jo? Nemůžete napsat něco většího. Nebo inseminátor. Nebo inseminátor, krávu seženeme. Jo, že bych si jako starou pletl s krávou, jo? Ale Tomáši, ty jsi vystudoval, ale ne režii, ale speciální pedagogiku, což znamená speciálně co? Speciální pedagogiku, andragogiku, ještě psychologie, pedagogika, biomedicínskou propedeutiku jsme měli jako předmět, člověče, to je biologie, jako. Aha. Jo, ale název teda mě vyděsil. Takže já jsem vlastně vystudoval, v podstatě jsem učil, učitel byl. Jak se ti vlastně tahle ta profese profiluje do té profese režisérský? Já hodí se ti to? Hodí se mi to hrozně. Jo. Hodí se mi to v tom, že ne, že bych ty lidi, ten štáb a ty kolegy tam všechny nějak poučoval. Jediný, co mě úplně vždycky trhá uši, víš, jak pane Vidra, pojďte sem, tak já vždycky zařu. Vidro. Pane Vidro, oslovujeme, voláme. No, tak to jediný je, trápím, ale jinak hodí se to. Tak jako se hodí tomu kantorovi a ty učitelé jsou prostě trošku herci, oni musí hrát před těmi dětmi. Řada vynikajících učitelů vystudovaných bylo výborný herců, že jo? No. A ty jsi učil někdy? Já jsem vlastně učil tělocvik. Například tělocvik v těch začátcích jsem učil, ale opravdu jenom chvilku. A učil jsem, no, všechno možný, ježiši, vaření jsme měli, to bylo dobrý, jsme vařili. Jednou jsem vařil, já jsem učil na vlastně bývalý zvláštní škole a ty děti fakt tam byly úplně výborný, spontánní, všechno a oni nosili velký svačiny, že jo, všechno, protože to byly hodný děti, takový z dobrých rodin, víš, oni učení neměli, ale sváčů měli jako kráva. Tak se s tebou dělili? A tak, no však jeden kluk, ten se Erik Karvaj, tento člověk je dotáhl jednou, takže ten jednou přinesl takhle dva pytlíky, který položil na stůl a říká, pane učiteli, tohle je moje, tohle máma posílá vám, jo, takže to bylo fajn. A vůbec nevím, proč o tom mluvím. Jo, vaření, takže jsme měli vaření, sexuální výchovu, jsem učil všechno, člověče. Já jsem učil úplně všechno. Jak jsi se vlastně dostal k tomu, že jsi chtěl začít točit? Ty jsi to udělal všechno, ty jsi začal dělat producenta, režiséra, herce. To znamená, to je tak jsem měl obrovský ego. Ano, tak jsem měl obrovský ego, že jsem si, nebo jsem si myslel, že to všechno zvládnu, samozřejmě to tak nebylo, to jsem si ještě napsal ten text k tomu, což tak nefunguje samozřejmě, ty kritiky byly šílený a v letče měli pravdu, protože takhle se to nedělá. Ale jak jsem vůbec začal, já jsem vždycky chtěl hrát divadlo, vždycky jsem hrál nějaký ty scénky. Musím říct, že tady sedím vedle člověka, kterýho jsem poznal před přesně 10 lety a byl to první slavný člověk, kterýho jsem poznal,
Vašek Vítr, protože jsem ještě učil a pozvali jsme tě na nějaký ples, a ty jsi tam vystupoval. Pamatuješ si to? Já jsem od tebe měl hrozný strach, protože byla hrozná Vánice a on jel pak do Prahy. Ano. A řekl jsem mu, pane Vítro, ne, ještě s manželkou víc, protože jsme ti říkali, pane Vítro, prosím vás, ozvěte se nám, až domů přijedete. A on na nás koukal a říkal, jasně, mamku a taťko. Jo, a pak mi napsal v noci SMS-ku asi ve 3 ráno, dojel jsem v pořádku. A já jsem říkal, když jsou všichni takhle hodný a milý, no já snad budu režisér a budu s nima točit. A za 5 let jsme začali, já jsem chtěl velmi natočit film o... Film, ve kterým by hrála ta nejstarší generace těch herců. Což se mi podařilo, napsal jsem text takovému filmu, který režíroval Ledo Štancl, jmenoval se Pamětnice a v tom filmu je průměrný věk herců 78 let. Na ten film prakticky nikdo nepřišel. Já jsem se zadlužil asi 3-4 miliony. Jako učitel, který mu bylo 25, měl doma tamhle toho malého Špunta a dalšího ještě menšího v bříše ženy. A říkal jsem si, no to už je konec můj, to bylo prostě šílený kritiky, žádný peníze, nic, to nic nepřineslo, jenom ostudu. Ale měl jsem tam setkání se všema těma lidma, s tím Zindulkou, Švormovou, Somrem, Lipským, protože v tom byla ta elita. Najednou pak ten film někdo koupil, pak ho koupil někdo další, najednou se začal vysílat, jak ty herci začali umírat a vlastně se naplnilo to, co říkala Květa Filová při tom natáčení. A já jsem pak natočil ty Bastardy a tam to bylo úplně jinak. Na ty přišlo 100 000 lidí, což na tu dobu prostě bylo ještě furt jako dobrý. Dneska už by to bylo výborný, tehdy to bylo jako velmi dobrý. A tak se všechno změnilo. To byl prostě zázrak. To je já... Vždycky, když někdo říká, že něco nejde, tak já už tomu nevěřím, víš? No, vždycky všechno jde. Když se prostě hodně chce, tak to jde. Právě tak. To na to Tomáši... vždycky fascinovalo, že prostě jsi se do tohohle pustil takhle z jedné vody a jako klobouk dolů, no. Klobouk dolů, víš, před tebou taky, protože on byl opravdu ten první, se kterým já jsem takhle setkal. Pamatuju, jak jsme procházeli tím davem těch studentů, víš, a oni na tebe řvali, Ježíš, co to na tebe řvali, něco z toho kameňáku? Dneska by to šlo, jo, nebo něco. Jo, dneska by to šlo, vole, seš tady. A já jsem si, a on byl tak, víš, výborný, pokonně říkám, tak s těma lidma, jak chci dělat. Pak přijeli i jiní, kteří nebyli takový, Vašku, ale vždycky jsem si vzpomněl na tebe. Ne, děkuji ti, ano, to je. A pojďme tu tvoji filmovou tvorbu, pojďme probrat po první sérii diváckých vtipů. Jdeme na to? Takže první vtip. Jde po ulici Vietnamec, potká babku a pozdraví ji. Hong Hai, mího. Babka odpoví. Hong Hai, si ho sám, ty prase. Vědci konečně zjistili, co vlastně žena chce. Jenže než stačili vydat tiskovou zprávu, tak si to mezi tím rozmyslela. Marie, co si myslíš o mužích? Všichni jsou stejní, jenom platy mají různý. Ahoj, Jarko. Slyšel jsem, že přemíra sexu škodí paměti. Fakt? Kdo to říkal? Já už se ani nevzpomínám. Pánové, moje žena je tak hnusná, že musí nosit šátek přes obličej. A to nic není, říká druhej. Ta moje je tak ošklivá, že ani kanibalové ji nevzali do tomboli. Wow. Pane doktore, říká paní Nováková, já vůbec nemůžu spát. To vyřešíme, nebojte se, prášky na spaní fungují spolehlivě. A prosím vás, a můžete mi předepsat prášky na spaní s někým jiným než manželem? Tomáši, tohle to byla první série vtipů. Na tobě je teď vybrat z této šestice jeden, který posuneš do takového semifinále. Takže který byl nejlepší? No, mně se nejvíc líbil ten Vietnamec. Já vím, že to je hrozný, ale je to Hong Hai, tak... Ho, já vím, si ho sám. Hong Hai, jediný, kdo mě naučil vtipy, je totiž Vašek Vidra. My spolu jednou jeli z nějaké vystoupení a on vyprávěl celou cestu vtipy. To ještě byla doba, kdy jsem si pamatoval. A Ivan vyskočil, pak, můžu taky pak říct nějaký flor, jo? Že můj. Jo, takže to, tyhle ty dva, oni jsou tady všichni sprostý, ale to nevadí.
No tak vy si nás to vosu. Ale počítám, že jako pedagog si to bohatou slovní zásobu a zaonačíš to tak, aby já to prostě to upravím. Totiž tady mám syna, který miluje tenhle pořad, víš? To je jeho nejoblíbenější pořad. On vždycky přijde s nějakým fórem, který tady slyšel, vypráví ho ve škole, pak to jedeme vysvětlovat, ale řeknu krásný fór, který je jeho oblíbený, mě ho říkal Ivan Vyskočil. Přijde takhle ženská do zvery Maxu a povídá, já bych chtěla, prosím vás, nějakého papouška. Papouška, no já tady mám jednoho papouška, ale on je hrozně sprostý. On je fakt hrozně sprostý, toho nechtějte. A kde byl jakože sprostý? No ten byl, to je z bordelu papoušek, toho si opravdu neberte. Ne, já ho chci, prosím vás. Dobře, no tak jo, tak mu ho prodá. Jaký ho prodá, ženská ho přinese domů, postaví ho takhle na stůl. A v tom se ten papoušek lesně sundá tu plachtu z té klece, papoušek se rozhlíne a říká, a koukám, novej bordel. Paní se podívá se ho na ní, o, koukám, nová bordel, máma. V tom přijde první dcera ze školy, a koukám, nová prostitutka. Přijde druhá dcera ze školy, a koukám, další nová prostitutka. V tom přijde manžel z práce, a nazdar, Emile. Konečně známá tvář. Já moc těchy neznám, já už mi vypadává paměť. Dva kamarádi se potkali a ten jeden akorát šel u doktora. Povídá tomu druhýmu, člověče, tak mi doktor říkal, že mám prostatu jako prase. A ten druhý byl koktavej a pá, prosím tě, a co je to vlastně ta prostata? Upa, no jak bych ti to pověděl, já nevím. No víš co, zkrátka čurám, jako ty mluvíš. Přijde Pepíček do školky a řekne paní učitelce, paní učitelko, tatínek mi nepřišel z práce, jak je to možný, protože maminka ho našla v jiném bytě. Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Tomáš Magnusek. Tomáši, ty máš na svých webových stránkách v kolonce oblíbená jídla. Tam máš napsáno všechno, hlavně když je toho hodně. Vysvětlit. Mám to ještě vysvětlovat. Jak ty máš, koukám, dobrý vztah k jídlu. Já taky teda, samozřejmě. No ale ty jsi zhubnul velmi. Já ty jsi byl dřív takovej silný, jsem si říkal, já do toho filmu nemůžu ani, já tam mám konkurenci, takovou teda ne. Ale ty jsi hodně zhubnul, teda ti můžu no, ale říct. Ale on zase přibral trošku, no. Vaško, nech toho nepřibral, víš, ne. Furt se držím nějak. Ale tobě vaří žena doma, nebo takhle? To všechno jako udělat. Ta žena. Protože já, když jsem odcházel z domu, tak jsem měl jenom 84. Já vím, že se všichni tady vyděsili, že jenom 84. Ale teďka mám o 60 víc. A ta první věc byla ta, že Gábina je z velké rodiny, tam byla zvyklá, že se hodně vaří. My jsme první rok spolu byli sami dva na Vánoce a Gabča udělala bramborový salát na Vánoce. Do té kojenecké vaničky, ve které se koupou děti. Do toho udělala, já nevím, kolik to bylo, desítek kilo bramborového salátu. A já na to tak koukám, říkám, Gabčo, jsme sami dva. Kdo to bude jíst? A já jsem dost takovej jako škudlivej, protože jsem utratil miliony za film, tak jsem to všecko snědl, aby se to nevyhodilo. No a takhle jsem teď pokaždý, když toho uvařila tolik. A já jsem co rok, člověče, zdlousnul 10 kilo s ní. A vypadá to vlastně dneska takhle. Teď jsem začal trošku jako hubnout, ale vůbec to prostě nejde. Je to těžko, no. Ne. To tak musel si říct na začátku, že nemá zadělávat brokly a míchat borovici. No jo, člověče, jenže mě to na začátku Vašku nevadilo. Jo. Ale fakt je ten, že já nekouřím, nepiju, prostě alkohol nesnáším vyloženě, jenom takhle jako maličko úplně. Ty tady už pětkrát jsem nasál, víte, ale říkám, že nepiju. Nekouřím, jenom prostě, co vidím, to sežeru. Tomáši, já to mám úplně stejně. Já se snažím už asi 5 roku přestat chlastat. Jo, ta chlastat, já jsem si říkal.
Já myslím, že jí, když tě no ne, no taky... tak jako té, že já jsem závislý, ty jsi závislý na žrádle, já na chlastu. No. No jo, tak já si myslel, že zatím vlastně ty začátky tomu mohly ale dát klidně ty žáci, že jo, co ti nosili ty svačiny. No, obrovský. No a to už bylo v tom právě, protože doma mě narvala Gábina a dopoledne děti ve škole. Dvoukilovou snídaní, pak kilovou svačinu. Tak, a teďka, jak to je, vaří ti zvlášť, nebo dětem zvlášť, tobě ne, zvlášť? Ne, my jsme to fakt usměrnili. No, mám výbornou dietku, no vlastně. Takže už nedělá vaničku, ale jenom lavor, jo? Tak. Už to dělá. My jsme se nastěhovali do baráku a tam je větší vana, to by byl průšvih. Ale fakt je ten, že jako problém můj je ten člověče, víš, že vak nemám vůli, jako. To je hrozný, víš, dvě malé děti, všechno. To není vůbec k smíchu, ale já vlastně nemám vůli na to. Přitom, my jsme se o tom včera bavili s Markem Vašutem tamhle před vrátnici, kdy on mi říkal, jo, ale vy, jo, vy jste mu hodně podobný, fakt už vypadáte úplně skoro stejně. A říkám, komu? No, Růžičkovi. No ne, to byl můj spolužák a takhle přesně vypadal, říkám, mane kolego, jo. A bavili jsme se přesně o tom, že to je hrozně jednoduchý, to chce, to není o vůli, to je o motivu. Já říkám, já mám motiv, já mám dvě malé děti, to je motiv jako hrom do prčic. Všechno se daří, všechno, tak přece tak co víc, no, já nevím, kluci. A to jsou tu prostě dispozice. Jo, je to hrozný, no. Na to si musíme dát. No a jestli nemáš nějaký vtip, tak my ti zase nějaký přečtem. Já mám vtip, no, ale nevím. No, přečtěte, radši, kluci, přečtěte, radši. No, jestli máš vtip, tak jsem s ním. Já mám ještě jeden s Papouškem, jo. No. Ten si myslím, že teda nejpůjde do vysílání, ale řekneme si ho, jo. A ten Papoušek je takový, prostě chlapi sedí v hospodě a jeden říká, čoče, já tě mám pocit, že mě manželka podvádí a nevím, co mám dělat. Já mám fakt pocit, že mě prostě podvádí. A já musím na ty služební cesty jezdit. A to je jednoduchý, chci koup Papouška, ho tam postav někde, on to vykecá, nebo já ti půjčím svýho. Tak chlapi se domluví, ten, co má ten strach, přijde domů, takhle tam má toho Papouška v kleci zase přikrytýho, přinese ho, sundá z něj tu plachtu, odjíždí na služební cestu. Jak se za ním zabouchnou dveře, tak už ve dveřích milenec manželka, no pojď, a milenec, jo, jdeme, ne. A teď vidí toho Papouška, říká, tyjo, ty tady máš Papouška. Tak to ne, člověče, to ne. Toho musíme přikryt dekou, protože ten by to všechno vykecal. Tak ho přikryjou dekou tu klec. A říká, hele, Máňo, víš, jak jsem to dneska vymyslel? Poslouchej, já vylezu na skříň, jo. Ty se slíkneš, vlezeš dolů, takhle si lehneš dolů, vystrčíš zadek, jo. A já skočím z té skříně a přímo do tebe. A v tom se ozve, klidně mě vyrvěte jazyk, ale to chci vidět. To jsou ty nejslušnější od Ivana vyskočila, jo? On ještě umím jiný, ale tohle jsou vašku ty nejslušnější. No tak doufujeme, že stejně slušní budou i ty, co jsou ve druhé sérii tak diváckých vtipů. Povídejte, kus. Vlastně tenhle ten je trošku z tvýho původního povolání. Přijde Pepíček domů a tatínek se ho ptá. Tak Pepíčku, co bylo ve škole? No Pepíček na to, 4 jedničky a 1 5. Tatínek otevře nevěřícně žákovskou knížku a čte. 11.11. matematika 5. Až teď jsem to pochopil, kluci, ale není špatný, to je opravdu. V ordinaci za paravánem se svléká mladá dívka. Když to trvá dlouho, ptá se lékař. Slečno, už jste svlečená? Ano, a vy, pane doktore? Přijde blondýna do Zverimexu reklamovat zakoupené rybičky. Prodavačka se jí ptá, prosím vás, a vyměnila jste jim už vodu? Ne, když jste nevypili tu starou. Na písku si hrají 3 děti. Anička, Boženka a Pepíček. Anička se chlubí. Heď, my dáme večer za okno kostku cukru a ráno nám vrána přinese holčičku. Boženka dodá, no to my dáme večer za okno 2 kostky cukru a ráno nám čáp přinese chlapečka. Pepíček se ušklímne a říká, no my večer za okno nedáváme nic, tatínek je domácí kutil, ten si dělá všechno sám.
vylekaný zedník přiběhne do kanceláře stavbyvedoucího a sype ze sebe: pane šéf, pane šéf, právě se sypal barák, který jsme včera dostavili. Sakra chlapi, kolikrát jsem vám říkal, abyste nesundávali lešení, dokud do pokojů nenalepíte tapety. Víte, kdo spadne z mrakodrapu dřív? Blondýnka nebo brunetka? Brunetka, protože blondýnka se musí v každém patře ptát na cestu. No tak to budeš mít těžký teďka. No, to bude. Ale já, jelikož jsem ho pochopil díl, tak bych dal šanci tomu Pepíčkovi s těma jedničkama, ale legendární Pepíček. Dobře, takže máme druhýho semifinalistu. A ještě než se do třetice podíváme na ulici, je tady jako obvykle vtip frekvence 1. Ano, a já tu mám dneska něco o 12 měsíčkách, bo co za chvilku je tu sníh, že jo, možná. Poslouchejte. Maruška jde ke 12 měsíčkům pro jahody, přijde k borcům a borci. Dobře, Maruško. Dáme ti je, ale nás všech 9 pomiluješ. Maruška natočuje mi, říká, no moment, ale teď vás je 12, ne? To jo, ale červen, červenec a srpen jsou teplý. To je ze života. A my jdeme do třetice na ulici. Víte, jaký vtip, holky? Dělej, je to za kilo. Ale já to... Pepíček se ptá taťky, co by se stalo, kdybych se nenarodil? A teďka odpoví, no, uschnul bys na peřině. Sadí se Čech, Rus, Američan, kdo má víc zelenou zem. Tak letí nad Ruskem a Američan říká, máme víc. Letí nad Amerikou a Čech říká, máme víc. Letí nad Českem a celá česká část pokrytá zelení. A teďko jeden strom se pohne a oni poznají, že to je voják převlečený za strom, jelikož je nějaká válka nebo co. A teď se dohadujou Rus a Američan a říkají, že to prostě neplatí, že Čech prostě švindloval. Tak se letí tím letadlem dolů. A Čech přiběhne k tomu vojákovi a říká, ty vole, to jsi to ještě chvilku nemohl vydržet, mohli jsme vyhrát mega. A ten voják povídá, ty vole, když mi dva milenci vyškrábali na srdíčko, to jsem ještě vydržel. Ale když si veverka spletla voříšek s mýma koulema, to už jsem nevydržel. Tomáši, uvažoval jsi taky, že bys obsadil třeba svou ženu do filmu? Člověče, ta nechce. Nechce, brání se, ale jinak by to si realizoval. No tak pokud by to šlo, tak určitě, ale ta nechce. Ale myhla se i s mým Vojtou, se jako myhli v jedné ty věci v tom prvním zrovna. Ale od té doby žena ne, syn jo, to je takový. Ten se potatil. A jakou úlohu teda jí dáváš jako v té kombinaci? Žena s kočárkem, před kterou spadl talíř. Žena s kočárkem, před kterou spadl talíř, to byla její role. Ne, ale já myslím jako v té své kombinaci toho produkčního, jo, produkci, hereckého, produkci dělá. Produkci a produkci a vyloženě smlouvy s herci, to je její. Vrchní účetní, no, tak to musí, člověče. No to je ovšem důležitý úkol, já se nedivím, že nechce hrát. To je nejdůležitější dneska. Máte teda, musím uznat, krásný vztah, protože mít druhý dítě na cestě a 4 miliony mínus, jo, no, a to bylo, je držák, co? To je držák a to bylo šílený, protože prostě to bylo hrozný období, na který nerad vzpomínám, protože na ten film nikdo nepřišel, takže byly ty dluhy a do toho ona ležela v nemocnici, protože byla velmi zkrátka na rizikový těhotenství s tou holčičkou. My jsme byli s tím Vojtíkem, který mu byli 4 roky sami doma, protože ona byla 6 měsíců v Hradci Králové ve fakultce, kde se oni teda výborně starali a tam ležela prostě, že mi řekli po asi druhý kontrole, že nemůžu už víc domů do Náchoda, že zemře v autě.
To byla, hele, informace nesnesitelná. A my jsme byli s Vojtou sami doma, teď s těma dluhama, se vším, že teď ty lidi, kteří prostě ti půjčili všechno. Do toho jsem měl tam, to bylo hrozný období, a já měl dvě varianty, buď si to půjdu hodit, anebo musím něco vymyslet. A zafungovali rodiče, zafungovali přátelé a prostě jsme jezdili. Já jsem objížděl domovy seniorů s tím filmem, pouštěli jsme ho prostě všecko, aby se to vrátilo, víš, protože jsem neměl jinou šanci. A to bylo před Bastardama teda ještě? No jo, to bylo před Bastardama a pak jsem přišel, když Gábina porodila 16. ledna a už jsme byli teda kompletní čtyřčlenná rodina, my dva, holčička a chlapec, tak jsem říkal, Gabčo, teď jsi taková šťastná, vidí, máme tu holčičku, to je baječný, abych natočil ještě jeden film a... Tak jsi spůjčil znovu. A tak ona se na mě koukala, říkala, jsi blázen, nebo co, jsi blázen? Tak jsem jí řekl, o čem by mohl být, a ona řekla, ale to by ti mohlo fungovat. Čověče, tohle ona řekla, to jsem úplně zíral, jo, i moje máma to řekla obě takhle, který byli takový pesimistky vždycky. No, tak jsem si znova půjčil Vašku, to bys nevěřil, kolik kamarádů jsem ještě měl, jo. A v bance a natočili jsme ty Bastardy vlastně a tím se to všechno zlomilo. A to je film, který to si vycházel z toho, co jsi zažil ve škole? No, já teda vyloženě, ne já, musím říct, že ty moji žáci byli opravdu výborní. Samozřejmě, a ty tam hráli přímo. A ty tam přímo hráli. Aha. Samozřejmě ten slovník jejich je šílený, to víme všichni, ale kdo mluvíme slušně, že jo. A prostě byli výborní ty děti. A oni hráli sami sebe, nejlepší záběry vznikaly skutečně, když oni nevěděli, že se točí, takže to vznikly velké perly. A natočili jsme tenhle film a vlastně, říkám, na ten přišlo za první víkend vlastně 20násobek toho, co přišlo na tu pamětnici za celou dobu její projekce. A takhle to šlo snad 3 týdny, protože to byl jeden z mála filmů, kde se ta návštěvnost po těch týdnech zvětšovala, protože ty lidi si to řekli, že to prostě to musíte vidět a to bylo prostě výborný. No vlastně taková reality show, skoro. No, skoro jo. Taková těžká reality show, no. A to jsme udělali s kamarádem, s Honzou Lendilem, dva takový pupíčci jsme, který jsme si výborně teda sedli. A on, když byla premiéra té pamětnice, tak na té premiéře mi říkal, vysvětlete mi, jak 25letý kluk z Náchoda, učitel, si jako řekne, že natočí film, obsadí do něj největší legendy žijící českého filmu, dostane to do multikin a do všech, do dalších kin. To mě řekněte, jak se to stane. To ještě nevěděli jsme, jak to dopadne. A tohle mi řekl. Já říkám, no prostě jsem musel si zatím jít. A on mě řekl, dobře, tak další film děláme spolu. Takže i on vlastně přišel k těm Bastardům. Dělali jsme je půl na půl a stal se zázrak, no. Nejenom v Americe to jde, vždycky říkám, nejenom v Americe to jde. To mě vždycky říkali, jako, jak přišel ten Rockefeller k těm miliardám, že vlastně to byl strašně chudej kluk a jednoho dne ho napadlo, že našel jabko, tak ho vyleštil, umyl, vyleštil ho a prodal ho za 10 centů. Za těch 10 centů koupil 2 jabka, lepší už, takový ty krásný a také ještě víc vyleštil a prodal je za 50 centů obě. No a tak pak nakoupil ošatku těch jablek a leštil a leštil. No a asi za 2 roky mu přišel telegram, že umřela jeho babička a odkázal mu $1 miliardu. Já jsem si říkal, Vašku, co zatím bude za obrovský poslání a ono to skončí takhle. Já jsem si říkal, to si nepamatuji, že G.D. Rockefeller by takhle, ale nechal jsem ho přitom a on tomu dá takovou korunku. Dobrý. Tomáši, zeptám se ještě na poslední dvě věci. Za prvý, že ty jsi tak jako skoro až posedlej tím filmem a natáčí. Máš nějaký jiný koníčky než tu filmařinu? Sbírám Lego. Adresa je Tomáš Magnusek, Karamolna 13, Náchod. Sbírám skutečně figurky z Lega, mám i malýho Hitlera z Lega. Jo. Mám dokonce i, mě v Polsku udělali Lego rodinku, režisér Tomáš Magnusek a Gabriela Tereska, udělali mi takovou hezkou. A sbírám figurky z Lega a je mi, já jsem měl letos 30 let mi bylo a dostal jsem téměř od každého člena štábu, jsem dostal 30 těch legáčků, jako těch narozeninám. A hlavně teda
i přes to, kolik mě, tak si s těma figurkama hraju. Já si s nima prostě hraju. Stavíš mizanscénu prostě na ten... Tak, jo, já, jeden je vidra, jeden je ruda. A takhle večer sedím a já si s nima hraju. Musím se zahřít, že ty děti tam vometají a chtějí si hrát se mnou. Jako. Takže já musím zahrát nejdřív dětem. Těm hraju se zvířátkama, víš, takový ty měním hlasy, víš, to miluji od Zemana až od toho Hitlera. A potom teda hraju si s těma figurkama. Takže to je jediný můj koníček. Protože to mě zajímalo, takový setkání Zemana a Hitlera. Já netvrdím, že každý muslim je terorista, ale tvrdím, že každý terorista je muslim. Dáme se to, že se takhle povídají. Já jestli můžu do toho skočit, tak já bych poprosil, já sbírám stravenky, ty 90 Kč, jestli byste mi mohli něco poslat, jo? A ještě tvoje plány ty do budoucna, takže seriál předpokládám prvních 8 dílů je dotočených a teď se uvidí, jestli se bude točit dál, nebo? Tak, teď by se mělo dalších vlastně 8 dílů, nebo už se roztočilo dalších nových 8 dílů, taky velmi teda musím říct, že příběhu, který, jeden z příběhů se třeba jmenuje Duch silnice, je o chlapovi, který během autonehody přišel, když byl na výletě s dítětem na kolách, tak přišel o syna, který ho si hrozně dlouho přál. A ten táta vlastně teďka jezdí po večerech po těch českých silnicích a ten, kdo jede rychle, tak ho vždycky zastaví. Prostě ho dohoní, jak policajti zastaví ho a to, co s ním udělá, to uvidíte v tom díle. A je to velmi jakoby tvrdý příběh. Pak by se měl vlastně letos realizovat přesně po 3/4 století nový Kristián, film celovečerní. A to, na co se velmi těším, tak to je film Kluci z hor s Martinem Dejdanem, s Jiřím Lábusem, scénář od Jana Jurka. Velmi, velmi dobrý scénář, který teď vyhrál nějaké ocenění. To znamená, to mám velkou radost a to je film v podstatě o dvou chlapech, kteří žijou v horách. Jsou, to strýček je absolutně mentálně postižený, synovec tak trošku taky a takový český Rain Man, ale opravdu velmi krásný, takže to bychom měli dělat příští rok. Tam na vás, na tebe teda myslím trošku, jo, v tom rám, jo. Výborně. Vlastně už jsem dvakrát točil, se jsme spolu filmovali už tolikrát, viď. A taky Faráře z Ostravy, jasný. A, takže na to se těším. Dobrá, takže držme palce, ať to všechno vyjde. A před námi je poslední série diváckých vtipů. Nemůžeme začít jinak než divokou kartou časopisu Sedmička. Dva mladí sedí na lavičce a dívka povídá chlapci, ty máš tak krásně dlouhé řasy. Kluk se začervená pýchou a povídá, máma říkala, že je mám proto, že jako malý kluk jsem často brečel. Škoda, že se taky hodně nečůral. To je dobrý. To ten můj Emil je proti tomu, no, hele. Ty jsi se tady žiníroval o papouška. Teď se soustřed. Uživatel si chce vytvořit na webu nový účet a zrovna je u kolonky zadejte heslo. Tak si nějaké vymyslí a napíše tam zelí. A dá OK. Poté se mu objeví červeným písmem. Heslo musí obsahovat 8 znaků. Tak uživatel napíše kyselý zelí. Červeným písmem se mu objeví. Heslo musí obsahovat alespoň jedno číslo. Tak uživatel napíše 3 kyselý zelí. Červeným písmem se mu napíše. Heslo nesmí obsahovat diakritiku. Tak uživatel napíše 3 kyselý zelí. Červeným písmem se mu opět napíše. Heslo nesmí obsahovat mezery. Tak uživatel dohromady napíše 3 blby kyselý zelí. Červeným písmem se mu napíše, heslo musí obsahovat alespoň jedno velké písmeno. Tak uživatel napíše 3 velké B, velké L, velké B, velké I, kyseli, zeli. Červeným písmem se mu opět objeví, heslo nesmí obsahovat více velkých písmen jdoucích po sobě. 3 velký B, lbí, velký K, iseli, velký Z, elí, velký D, ejmy, velký T, N, velký B, bej, přístup. Červeným písmem se mu zase napíše. Omlouváme se, ale toto heslo už někdo používá. Zkuste jiné. Ne.
několik důvodů, proč je studium lepší než sex. Protože není problém najít někoho, s kým to budeš dělat. Když jsi unavený, můžeš toho nechat a pokračovat později. Můžeš skončit předčasně bez pocitu viny či zahambení. Když otevřeš knihu, nemusíš mít starost o to, kdo ji měl před tebou. Trocha kávy a můžeš to dělat celou noc. Když nedokončíš kapitolu, nebude se o tobě říkat, že jsi expert na baterky. Můžeš to dělat a současně jíst a dívat se na televizi. To je pravda. Nedostaneš se do trapné situace, když tě v nejlepším překvapí rodiče. Nemusíš přitom ani odložit půl litr. A nejlepší nakonec, když si nejsi jistý, můžeš požádat spolubydlícího o pomoc. Cestující letí letadlem a najednou pilot hlásí. Odešel nám jeden motor, pokusíme se nouzově přistát. A tu se vpředu zvedne žena a říká: ještě chci být naposledy ženou. Vzadu začne muž svlékat košily a hodí ji dopředu a říká: vyprat a vyžehlit. Víte, jaký je rozdíl mezi sekretářkou a papírem? Papír nejprve přeložíme a pak přeřízneme. Sekretářku nejprve přeřízneme a pak přeložíme. Proč jste byl tak dlouho zavřený? To víte, konkurenční boj. Vyráběl jsem ty samý bankovky, co stát. Tak Tomáši, tohle byla poslední šestice. Na tobě je vybrat posledního semifinalistu. No, nejvíc se mi líbilo to zelí, ale znova bych to číst nechtěl, Vašku, takže necháme to, co četli teďka jako poslední... Sekretářka. No. Dobrá. No, je taky ze života, děkuji. Ano, dobře. Máme tři semifinalisty. Tomáši, na tobě teď z týhletý trojice, já by si vybral vítěze dnešního dílu a... To vybírání tě možná zpříjemní Ruda svojí písničkou, kterou jistě už má hotovou. Nebo tě možná rozptýlí. Řízek se kaná, jasně. Ano. Já myslím, že ty jsi ve škole zažil, že děcka dneska všetci chcou napodobovat také ty jedě rapující celebrity, tak já jsem se pokusil napsat první ve vtipu za stovku rapující song, jo? Bo to je teďka jakože in. To jo. Ale jak budeš toho hrát na kytaru? No, pokusím se. Aha. A tak ty bys mi ale mohl dělat takové to a je, a je. Oho, Pojď, po každé slovce zrobíš a je, a je. Ne, já ti to udělám klidně. No, vyvarně. A můžeme dělat i oho, oho. No, tak jo, jako, takže tady vždycky. Rudánek, tu skončím. A nebo, jo, vždycky po každém uděláš jenom a je, a je. A je, je, a je. No, dobré. Tak. A more říkej. More. O nákupech. Jednou mi večer žena prohodila, že by se rada fajně ohodila. A je more. A je more. Chce nějaké pěkné oblečky, mluvila příšerně a do tečky. Yeah. A je more. Já srazil obě paty k sobě. Hod, žijeme v také luxusní době. Aha, aha, more. Vyrazil jsem do obchodu. Plán akce mi řekla za pochodu. Aha, more. Nakupem provedeme je po Praze. Tam pry není tak draze. A je. V Kaufu jsme utracet začali. Pak prachy na příkopech lítali. Italii. Nakonec trefila mě mrtvíca, před námi pařížská ulica. More! Jedny gatě, co mají zaplaty, stojí tu čtyři moje vyplaty. Aje, more! Povídám staré, tak už dost, jestli kupíš ty gatě, tak jdem žím pod most. Aha, aha! Aje. Pár vteřin na to na mě zírala, pak si kalhoty vybrala. Yeah. A refren. Check it up, check it up, check this out. Check it up, check it up, check this out. Check it up, check it up, check this out. Aha, aha,
Vidra Novotny. Rudánek, dobře, kluci! Kluci, já tu Bastardi 4 natočím už jenom kvůli vám, člověče. Počkej, ale počítal si ty slova, jestli tam fakt jel? More, určitě. More jsme mu nedali. No, tak samozřejmě, písnička, byly tam ty slova, my ti věříme, Rudy. Ale který vtip teda vyhrává dnešní díl vtipu za 100? Můžu ještě jeden s tím Romákem, jo? Pojď. Romák na úřadu práce sedí a přivedl si tam kámoš a ženská za přepážkou se ptá. A tak co vy vlastně děláte? Jakou máte práci? No a odpočívám. A vy? Já mu pomáhám. Já mám malý tričko, tak ho mám tady zastrčený. Tak, vybral jsem si toho Vietnamce teda. Jo. Jo. Jde po ulici Vietnamec, potká babku a pozdraví. Hongaj mi ho. Babka odpoví. Hongaj si ho sám, ty prase. Pardon, Tomáši? Můžu? Tak a dnešní vítězný vtip nám přišel z adresy Matulínek 3105 seznam.cz, takže Matulínkovi posíláme 1000, postupuje do velkého finále o 100 000. Děkujeme vám u televizních obrazovek, vám tady ve studiu a samozřejmě Tomášovi, že přijal naše pozvání. Vybavně. Rudimu. Hašíkovi. Se těšíme na shledanou zase za týden u vtipu za 100. Hezký večer. A posílejte vtipy. Tak bylo bomba, to bude to kluci.